Kurva, mám umyté nohy. Myslím, že se mě nasah. No to. To je to asi rychlejší. Se to snažil s tím vydrbat, kouka. Vždycky to nevíde.
prozkoumat tu druhou cestu. Minule jsem jel vlevo. Teď pojedu vpravo. Takže by to mělo nějaký zásadní význam na cokoliv. Já se tam chci podívat. Ráda, když to mohla. Ale trošku víc nafoukáno. Ale je teda na zadním. Takový trailový sešupík, ale stejně udělá respekt, protože člověk nikdy neví, kdy tu koho potká. Jako před chvílí ty dva lidi. Uá, ty kráso, to je úzký. No ale trhá mě to na kusy. A doprava. Doufám, že je to ta odbočka, ne? To nebyla ještě nějaká jiná. Také šutry jsou tady. Jo, já už vím, tady tou cestou jsem kdysi šel pěšky a říkal jsem si, kurva, to je dobrá cesta, jsem si někdy musím zajet. Tak jsem si sem zajel. No, tady korejtko, tam nejedu, pač. No, tam byla slušná past. Už je to jenom do kopce. Kurva, to je lidí neskutečný. Jen. To by ještě kam potřebujete.